super výkon, týmovej, bojovaný, hráli jsme tak, jak jsme chtěli a super výhra, ta se počítá a doufám, že takhle budeme pokračovat dál. Jsi se zvyklý spíš na to extraligový tempo, jak těžký bylo přepnout zase na maxový? Nevím, všude hraju stejně, furt jdeme do toho naplno, takže vlastně jsem si to s tím vypořádal v pohodě. Přesto ta tvoje role liší se nějak tady a fáčku? Tak určitě, tady dostávám větší ice time, dostávám možnosti na přesilovky, na oslabení, takže jsem tady víc tempu, takže určitě. Dneska dva góly, ty nejseš úplně hráč, od kterého se to čeká, takže určitě to potěší. Jo, určitě, jsem rád za to a jedině dobře, ale hlavně fakt, že jsme konečně vyhráli, protože teďka jsme měli pár proher v řadě, takže důležitý jsou tři body do tabulky. Dobrý. Díky moc. Developerská společnost D plus D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.